Tohle je svinibrodská zelená. To je barva, to je radost, taková barva. Když jsi se maloval nahnutou věž v Pize. Pojďte, už jsem vás slyšel z dálky. Je to téměř zázračný artefakt. Tenhle ten čaj, ten byl samotný. Mám štěstí, že se to stalo zrovna u mě. Takhle do toho narovnejte. No ale ani se vám nedivím, že se vám zastrklo po nějakým krásným místě, ale tady je barák plný